Minecraft v Minecraftu. Den M nastal. Po dlouhých 13 letech, co Minecraft existuje, si za pomocí obyčejného redstoneu, bez modů, tekčepeků i komandů podařilo vytvořit Minecraft v Minecraftu. Tenhle se neuvěřitelný achievement se podařil týmu několika lidí. Počítač, na kterým tenhle Minecraft v Minecraftu běží, skládá z procesoru, paměti, ramky, grafického paměti, grafického procesoru a samozřejmě i displeje a ovladače. Jak mělo zabrete, tak opravdu můžete začít dělat všechno, na co jste zvyklí. Pokládat a bloky, craftit v jenitáři, i v crafting table, nebo si ukládat věci do čestek. Když vytěžíte strom, opadá mu listí a vy získáte který můžete klasicky zasadit. Stejně tak si můžete natěžit železo nebo písek a vypéct je v peci. No a samozřejmě můžete i umřít.